vůbec první letošní mláďata v České republice. Díváte se na zřejmě úplně první čapí mláďata v České republice. Na svět přišla o něco dříve a zatím se z pěti vajec vylíhly tři čápy. Nástup oproti minulým letům vysvětlují pracovníci záchranné stanice Makov tím, že byla mírná zima a jaro přišlo o několik týdnů dříve. Dvě z čápat se narodila v sobotu, třetí se vylíhlo v úterý. Byly o 10 dní dřív než loni vajíčka, takže předpokládáme, že jsou asi první mláďata vůbec v České republice. O čapí mláďata se stará pár bílých čápů, kteří jsou v záchranné stanici už 12 let. Dostali se sem s popálenými křídly. Narodili se Honzíkovi a Marušce, to jsou handicapovaní čápy, kteří jsou ve stanici asi 12 let. Nemůžou lítat teda. Malí čápy jsou neustále pod dohledem samice. Ta je kvůli chladnějšímu počasí, které v úterý dorazilo i na jih Čech, musí více zahřívat. Samozřejmě to počasí, tím ty čápy se musí přizpůsobit a ty mláďata se většinu dne zahřívají, že jo? Takže opravdu jsou vidět minimálně, nebo když tam někdo přijde a tu čápici zvedneme, tak je možno si vidět. Když svítí sluníčko, tak je to o něčem jiném, tak to i ona sama se zvedne a nechává je zahřívat tím sluníčkem. Záchranná stanice Makov odchovala už několik čápů. Ve třech měsících už začínají létat a koncem července odlétají do Afriky. Lucie Kandlová, jeho Česká televize.